Dobrý den, přátelé. Vítám vás u dalšího videa na kanále Filmový turista a mám opravdu velikou radost, že se opět shledáváme u dalších filmových lokací. Ještě než se pustíme do dnešního videa, tak si pojďme udělat takový malý spoiler, takový malý oslý můstek mezi dvěma epizodami Filmového turisty. Pokud jste pozorně sledovali epizodu, kde jsem procházel místa filmové lokace ze seriálu Comeback, tak jste si mohli na konci této epizody všimnout o tom, že postavy z Comebacku mluvily o francouzském filmu o Amélie z Montmartre. Já jsem tam dal právě tuto ukázku schválně a byl to právě malý spoiler na další epizodu Filmového turisty. Třeba do Paříže, na Montmartre za Amélie. Kdo je Amélie a proč za ní jdete do Paříže? V této epizodě se podíváme na vybraná místa z filmu Amélie z Montmartre. Ten se údajně natáčela také v Německu. Tam se tentokrát nepodíváme, budeme tady, zůstaneme v Paříži. Přátelé, pokud nevíte nebo si nespomínáte na film Amélie z Montmartre, pojďme si připomenout některé scénky a konkrétně tady hlavní hrdinku. 31. srpna ve 4 hodiny ráno dostala Amélie nápad. Tento film se natáčel v roce 2001 a děj filmu by se měl odehrávat v roce 1997, takže máme za sebou již více než 20 let od premiéry filmu. Já si myslím, že ale i za tu dobu ten film neztratil nic na svém kouzlu, takže v dnešní epizodě nejenom na tento film zavzpomínáme, ale samozřejmě se podíváme na některá filmová místa, která jsem si pro vás připravil. Já stojím přímo před jedním z těch hlavních nebo z těch důležitých míst, konkrétně kde Amélie pracovala, je to tato kavárna a na to se podíváme už za chvilku. Úvodem každé epizody vždycky zmiňuji nějaké souvislosti a zajímavosti z filmu, abychom si navodili tu správnou atmosféru a naladili se právě na tento film. Samotný film získal řadu ocenění a ta obliba u těch diváků si myslím, že byla zapříčiněna hned několika faktory. Já bych konkrétně jmenoval i ten děj, samotný děj, ta zápletka. To velice takový roztomilý film, není to nic složitého. Na vývěsním štítu řeznictví přišel o ucho. Ten šibalský smích, to se smál manžel pětinářky. A na druhou stranu je tam řada odkazů, detailů, jsou tam takové další menší zápletky, kudrlinky. Myslím si, že i ten samotný děj v nás rozvíjí docela dost fantazie a můžeme si vlastně představit řadu situací aplikovaných i do našeho života, a zároveň asi víme, že je to taková pohádka pro dospělé. A co se týče představitelky hlavní role, myslím si, že nemusím představovat herečku Audrey Tautou, a proto to byl možná takový start té hvězdné kariéry. Rozhodně ten film byl ušitý přímo pro ní a exceluje tam, to je úplně jasné. A v neposlední řadě bych ještě zmínil taky samotnou hudbu od skladatele Jana Tiersena, protože ta hudba si myslím, že tvoří možná celých 50% tohoto filmu, kde se to prolíná se samotným dějem a i záběry z Paříže. Já se nacházím před tím důležitým místem, první filmovou lokací, na kterou se samozřejmě podíváme. Dejte mi ještě chvilku. Ptáte se mě vždycky taky na to, jaký já mám názor na ten konkrétní film nebo na to dílo, prostě, které natáčím, o kterých se bavíme. Samotný film Amélie z Montmartre je pro mě něco takového výjimečného. Nemůžu to srovnat s žádným jiným filmem, protože ta atmosféra, ta hudba, záběry té Paříže i ten samotný děj je prostě unikátní. A myslím si, že ten film nemá konkurenci, nemá žádného jiného nějakého konkurenta, nic, s čím by se dal vlastně srovnat, je to takový originál a unikát. A já kdykoliv se na ten film dívám, tak mám takový zvláštní, ale hrozně příjemný pocity. Protože vím, že je to zároveň prostě ta zápletka, ten děj, taková věc, která by se samozřejmě mohla stát v tom reálném životě, ale zároveň se ve mně mísí ty pocity toho, že je to taková pohádka,
A do toho je tam ta skvělá hudba a taky samozřejmě barevná Paříž. A ta Paříž je tam docela, bych řekl, taková idealizovaná, ta realita je trošku jiná, což si myslím, že možná dneska uvidíme. Ale musím říct, že ten film na mě působil vždycky moc mile a když jsem se rozhodl, že pro vás natočím teď video tady o těch filmových lokalitách a film jsem si pouštěl jsem si konkrétní lokality, konkrétní záběry, co pro vás si natočit, tak samozřejmě ta atmosféra příjemná a takové ty zajímavé pocity, které při tom filmu máte, tak se samozřejmě dostavily. A já se těším, až tady pro vás natočím tohleto video, budu to mít hotový, sestříhaný a podívám se na ně trošku jinak, a to především tím pohledem, a že jsem na některých těch místech byl a mohl jsem vám je ukázat. Ze samotného úvodu už je to úplně všechno. Ještě připomínám jednu věc, pokud se vám moje tvorba líbí, tak budu rád, udělat mi velikou radost, pokud dáte palec nahoru u tohoto videa a taky samozřejmě odběr, protože vám neunikne žádná další novinka. Žádný další příspěvek, který přidávám tady na YouTube a nebo samozřejmě na další sociální sítě filmového turisty. Pojďme se tady podívat a prozkoumat první lokalitu, která je tady za mnou. O 5 let později dělá Amélie servírku v kavárně U dvou mlýnů na Montmartre. Je 29. srpna 1997 za 40. První filmovou lokalitou, kterou společně prozkoumáme, tak je tady ta kavárna. A měla by se jmenovat v překladu kavárna U dvou mlýnů, ale já nejsem tedy specialista na francouzštinu, takže doufám, že si nevymýšlím, že mám informace správné. A právě tady v této kavárně by měla pracovat Amélie. A setkáváme se s touto kavárnou hned úvodem filmu, tam je samozřejmě ten záběr v noci, a to si teďkonc srovnáme, nebo je to takový večerní záběr, já jsem tady přes den, ale co se týče toho samotného místa, podívejte se, a na to vypadá pořád takřka identicky, a tady se toho opravdu moc nezměnilo a myslím si, že pokud film znáte, tak tu kavárnu poznáte na první pohled. Samotná kavárna samozřejmě odkazuje na to, že se tady natáčel film Amélie z Montmartre. Už jsem tam viděl některé obrázky, viděl jsem to třeba i v nabídce té kavárny, kde byla fotka Amélie. Zkusím se tam podívat, chtěl bych se zkusit podívat dovnitř, jestli to bude možný, a přinesl vám samozřejmě detailnější záběry. Já jsem očekával, že to místo bude turisticky víc frekventovaný, a není tolik, jsou tam samozřejmě nějaký lidi, ale není tady nějaká fronta, nejsou tu zástupy lidí, samozřejmě může to být dáno třeba tím, že není sezona, nebo třeba tím, že je pracovní den, těžko říct, ale pokud to bude možný, zkusím ještě udělat víc záběrů a podíváme se tedy dovnitř. Letím, mám rande. Ahoj. Naschledanou. Nadechnout a nehýbat bezva. Tak co? Dobrý, co? Dobrý den. Zavírej. Sínat na mužném rameni každý. Neříkám, že ne, jen že on každý po dvou skleničkách chrápe a já mám hudební sluch. No, to já. Posaďte se. Sedněte si, Georgette. Přátelé, tak návštěvu kavárny máme za sebou. Co na to říkáte, jak se vám to líbilo? V porovnání s tím filmem se tam toho tolik nezměnilo, samozřejmě a třeba ta část, kde paní prodávala cigarety, tak to už tam není, ale samotný interiér zůstal víceméně nezměněný a ta atmosféra toho místa stojí za návštěvu. Pokud bych to měl srovnat z pohledu služeb té kavárny, protože jsem se tam dal alespoň pití, když už jsem tam natáčel, tak jsem tam strávil asi 30 minut a na jednu stranu mě překvapilo to, že ta atmosféra toho místa je docela autentická. Interiér je tak trošku lehce zašlý, obsluha nestíhá a ceny na tu Paříž nebo na tu destinaci, na to místo tady v centru Paříže, nejsou tak vysoké. Není to ale naleštěné nějaké turistické místo, nějaká atrakce, která by víceméně těžila jenom z toho filmu, takže tady určitě jistou autenticitu toho místa zažijete. A zároveň jsou tam nějaké odkazy na ten film. Viděli jste i ve videu, co jsem natočil, tak Amélie se tam objevuje na stěně ve formě různých obrazů, takže na ten film určitě ta kavárna nezapomněla.
Ještě než úplně definitivně opustíme tuhle filmovou lokalitu, tak vám ukážu, jak to tady vypadá takto v souvislostech. A tohle je ta ulice, tady je přímo ta kavárna, kde pracovala Amélie. A takhle vypadá ta samotná ulice. No a já teď budu pokračovat směrem nahoru, to znamená tímto směrem tady nahoru do kopce a podíváme se na další filmové lokality. Přátelé, já jsem na cestě na další filmovou lokalitu a ještě než se tam dostanu, tak vám chci ukázat tuhle uličku a tady za mnou. Podívejte se na to, to je paráda. A musím říct, že to je jeden z těch velkých benefitů, který se mi tady na tom poznávání filmových lokalit líbí. A to je to, že navštívíte prostě místa, která v těch klasických turistických průvodcích prostě nejsou. Objevíte zajímavá zákoutí a samozřejmě tak díky tomu můžete poznat části těch města nebo třeba i přírody. A to je úplně jedno, které běžně prostě nejsou nikde uvedeny. Takže to, o to jsem se chtěl jenom tak trošku podělit a abyste tu radost a z toho poznávání mohli sdílet se mnou. Tady se ještě podívejte v detailu na tu uličku a to je prostě paráda, i jak je hezké počasí a jak se prostě to slunce, ty barvy prolínají tady s tím městským prostředím, to je paráda. Přátelé, stačilo mi pouhých 15 minut chůze od kavárny, kde pracovala Amélie a nacházíme se na další filmové lokalitě. Ta filmová lokace se nachází tady za mnou, je to záběr z jedné konkrétní ulice a ta ulice je hned v úvodu filmu a je tam vlastně ta scéna, kde se vypravěč věnuje té mouše z té čeledi bzučavkovitých, nebo jak je to tam řečeno, na to se podíváme během chvilky. Já si s dovolením nechám sluneční brýle a nechám se asi do konce této epizody. Doufám, že vám to nebude vadit, protože abych se stejně natolik křenil, že byste mi do očí i tak neviděli a bude to takto pro mě pohodlnější. A nacházíme se na další lokaci. Ty filmové lokality tady v rámci Amélie z Montmartru byly převážně natáčeny právě tady v té čtvrti Montmartre. A takže je to opět ideální tip na zajímavou prohlídku, to si shrneme a na konci, nebo konkrétně tedy procházku tady po těch filmových místech a nebude vás to stát moc času ani úsilí či přesunu. Haló, pane, počkejte! Počkejte! Během pár okamžiků vám ukážu již zmiňovanou filmovou lokalitu, ale pojďme si říct ještě některou ze zajímavostí, kterou jsem zjistil, když jsem si pro vás připravoval podklady. A během toho natáčení se snažil režisér Jean-Pierre Jeunet, doufám, že to vyslovuju správně, protože nejsem opravdu francouzštinář, tak se snažil to prostředí Paříže nějakým způsobem vylepšit. To znamená, že vždy dbal na to, aby prý ulice a to prostředí byly čisté, uklizené, aby bylo odstraněno graffiti a to prostředí prostě vypadalo pěkně. To je jeden z těch důvodů, proč ta Paříž na nás působí právě v tomto filmu a tak hezky. Já musím říct, že zatím, co jsem procházel tyto části města, tak si nemohu na nějaké nedostatky stěžovat. Je tady čisto a na graffiti jsem v podstatě taky nenarazil. A samozřejmě je tohleto část, která je turisty docela dost navštěvována, takže to může mít nějaký vliv, ale že by ta Paříž tady působila vyloženě špatně, a tak to říct nemůžu. Samozřejmě je to trošku něco jiného potom po krajových částech toho centra, když jsme se tady různě už procházeli a prozkoumávali některá zákoutí, tak bylo vidět, že je tady třeba velký počet lidí bezdomova, ale to je tak nějak standard v těch evropských velkých metropolích v posledních letech. Přátelé, ta lokalita se nachází tady za mnou a tam je trošičku problém v tom, že si myslím, že byla brána nebo ten záběr byl natočen přímo z té křižovatky. Jak můžete vidět, za mnou je tady provoz. Doufám, že se mi podaří ten úhel najít přibližně podobný, abychom si to srovnali s tím filmem. Moucha čeledi bzučavkovitých schopná mávnout křídly 14 670krát za minutu. V tom filmu mohl být ten záběr nějak takto. Já mám pocit, že to bylo možná takto ze země, ještě líp nazumováno. A říkal jsem, že se nacházím uprostřed křižovatky, takže se tady nebudu úplně dlouho zdržovat, ale přibližně nějak takto toto vypadá v současné době.
Přátelé, ta ulička je hezká sama o sobě. A musím říct, že pokud tudy budete mít cestu, tak se tady stavte a rozhodně neprohloupíte. Ale že by to tady na mě působilo vlastně nějakým způsobem identicky, a tak jak tomu bylo ve filmu, to říct nemůžu. A tam hodně dělají ty barvy, které byly samozřejmě použity, že ten záběr je vlastně obarven víceméně do žluta, ale tady to místo mi tu atmosféru toho filmu tolik nepřipomnělo. Nechci říct, že by teda nestalo za návštěvu, to určitě ne, je to přece jenom taky kulturní místo a to především z toho důvodu, že bylo hned použito na začátku toho filmu, takže v tomto smyslu je to opravdu asi kulturní místo. A když se podíváte tady takhle za mnou, tak je tady řada turistů, řada návštěvníků a jak už jsem slyšel, tak se právě bavili o Amélii a viděl jsem, že někteří průvodci tady mají dokonce i obrázky a srovnávají to s tím filmovým záběrem. Takže to místo asi nějakou svou historii spojenou s tím filmem má. Jsem rád, že jsme ho viděli, že jsme ho navštívili, ale pojďme se podívat zase na další lokality. Přátelé, já jsem dorazil na další filmovou lokalitu a to pouhých 20 minut chůze od té předchozí, to znamená ta ulička, kde jsme se věnovali té mouše z úvodu filmu. Nacházím se na turisticky velice exponovaném místě, můžete vidět tady nade mnou vlastně známé Sacré-Cœur, což je jedna z těch hlavních turistických dominant tady Paříže. Přátelé, my se tady podíváme na jednu jedinou scénu, nebo ona je to scéna, kde samozřejmě těch záběrů je víc, ale konkrétně se jedná o část filmu, kde Nino hledá Amélii. Oni si tady na tom prostranství, kde se nacházím tady v těchto místech, telefonují skrze telefonní budky. Ty budky už se tady nenachází, to jsem prozkoumal, ale jinak to místo si myslím, že se tolik nezměnilo. Pro nás je určitě zajímavý ten kolotoč a samozřejmě i tady konkrétně to prostranství, které vypadá takřka identicky. A pojďme si to připomenout filmovým záběrem. Tady ta lokalita se ve filmu nachází v mnoha záběrech, samozřejmě dneska se nepodíváme na úplně všechny, ale vybral jsem pro nás dvě místa. To první chci udělat záběr tady, přibližně jak byly ty telefonní budky a poté za chviličku se podíváme tady výš, tady na tu terasu, kde byla socha, která ukazovala takto nějak přibližně tím prstem a naváděla vlastně Nina směrem dál v té skládačce v těch nápovědách, které Amélie pro něj připravila. Tak se pojďme podívat na tu první lokalitu trošku detailněji. Přátelé, pojďme si nasimulovat ten záběr, který já mám na mysli. Kamera se přesouvá takto nějak tímto směrem. Když to takhle oddálím, přibližně opravdu orientačně to berte. Tady někde v těchto místech mohla být ta telefonní budka, kde Nino telefonuje. Berte to teďko opravdu hodně orientačně, například někde tady třeba, tady někde by mohla být ta telefonní budka a Nino byl tady. Amélie mu takto telefonovala a prostě se to odehrávalo přesně tady na tom prostranství pod Sacré-Cœur. Jak už jsem se zmínil, tak ta část filmu se natáčela právě v těchto místech a my se nyní podíváme dál. Vystoupáme po schodech nahoru a zkusíme najít místo, kde stála ta živá socha, která nasměrovala Nina potom dál. Přátelé, další filmová lokalita se nachází tady na tom turisticky opravdu dost nabitém místě. Ukážu vám, jak to vypadá kolem mě. Všude kolem mě je dostatek lidí, ale není to ještě tak hrozný. Mohlo by to být, si myslím, ještě o trošku horší, a to především v turistické sezóně. Tak jako tak se podíváme tedy na filmovou lokalitu, za kterou jsme se teďko vydali. Vy jste měli představu, tady za mnou se nachází Sacré-Cœur a když se otočím tímto směrem, tak za mnou můžete vidět výhled na Paříž, jeden z nejlepších výhledů, za kterým se sem vydávají tisíce lidí denně. Nás ale bude zajímat místo, které doufám, že prstem najdu správně tady, někde v těchto místech. Úplně dobře na to v těch slunečních brýlích nevidím, ukážu vám to v detailu. To je místo, kde byla ta živá socha a Nino vlastně pokračoval po těch stopách, které mu připravila Amélie.
tady v té části filmu ta socha taky řekla důležitou hlášku a často se to používá jako citát. Pane, když prst ukazuje k nebi, jen hlupák kouká na prst. To místo, o kterém se celou dobu bavíme, tak je tady. Někde tady si myslím, jak ukazuju, tam by ta socha měla stát, tam se nacházela a přesně tohle je ten výhled, který v tom filmu máme a pojďme se to srovnat přesně s tím filmovým záběrem. Přátelé, tohle je tedy další filmová lokalita z Amélie z Montmartru. Já vám ještě ukážu to nejbližší okolí, kdo jste tady nebyl, anebo naopak, kdo jste tady už byl několikrát a chcete si to místo připomenout, tak se podívejte, jak to vypadá. A teď, když jsem tady já, takhle je to tady obsazeno turisty, ale není to ještě tak strašný. Co strašný je, tak jsou ty zámky tady na tom zábradlí. To si myslím, že sem rozhodně nepatří a viděl jsem tady prodejce, kteří ty zámečky dál prodávají. Takže to je jedna z těch horších věcí a další super věc, určitě za kterou stojí a toto místo navštívit, tak je ten výhled, který vám právě teď ukazuju. Přátelé, my se budeme přesunovat dál na další lokalitu, která je zase kousíček odsud. A snažil jsem se to naplánovat tak, abyste mohli pokračovat v těch mých stopách a udělat si třeba příjemnou procházku. Takže pojďme se podívat na další lokalitu a my budeme směřovat teď tady dolů a musíme zase sejít schody a jdeme dolů do centra. Já mám pocit, že hlavní barvou tohoto videa bude asi modrá a možná trochu bílá, protože slunce svítí a máme tady trochu taky vysokou oblačnost, takže to nebe bude možná házet bílé barvy. Ale hlavními barvami tohoto filmu byla červená, zelená a žlutá, což mělo být inspirováno brazilským umělcem, který se jmenuje Machado. Přátelé, další lokalita z filmu Amélie z Montmartru je zase krásných 10 minut chůze od toho místa předchozího, to znamená od té baziliky Sacré-Cœur, tak stačí jít pouhých 10 minut na tohleto místo, které vám ukážu během pár okamžiků. Samozřejmě ten popis vždycky se vám snažím dát tady do videa, kde se to nachází, tu ulici, to konkrétní místo. Nyní se nacházíme před obchodem zelenáře, který možná bych řekl trošku šikanoval svého učně nebo toho prodavače prostě, který tam s ním pracoval. Pokud nevíte, o co se jedná, nebo si tu cenu nepamatujete, tak by vám právě tento obchod toho zelenáře, to konkrétní místo, mohl připomenout. Každopádně pojďme si připomenout samotnou scénu, o které mluvím. Byl jsem mentálně tam, kde je ten pitoma dnes. Ten pitoma je Lysien. Pokud budeme pracovat s tím, co víme z filmu, tak přibližně a nějak odsud přišla Amélie a přišla tímto směrem a do toho obchodu. Tohle je ten obchod toho zelenáře, o kterém je řeč. Podívejte se na to, myslím si, že ten obchod pořád vypadá velice podobně, velice obdobně, jako bylo v samotném filmu. I ta lokalita je dost podobná, nějak zásadně se myslím nezměnila. Chci vás zeptat, ti lidé, kteří bydleli v mém bytě v 50. letech, znal jste je? Ne, to je holčičko. Ten záběr, který já mám na mysli, tak je tento, možná tam zase uvidíte spíš víc mě než samotný záběr, ale podívejte se, jak to tu teď vypadá. Ta ulice je takřka nezměněná, obchůdek taky. A hlavně, když se zaměříme na ty detaily, a pro nás asi je nejzajímavější především ta markýza, potom ta markýza nebo to zastřešení nad tím samotným červeným přístřežkem. Srovnáme si to i s tím domem, který je taky velice podobný. A v tom záběru je i částečně vidět pohled do ulice, a která je vedle, což je tady, a ta sousední ulice nalevo, tak vypadá takto. Já jsem se snažil ještě podívat, co je zachováno z toho původního záběru ve filmu, tak především by to měla mít tahleta cedule, jsem se díval potom a tohleto zastřešení, ta markýza je sice červená, ale jiná ve filmu, a ten zelenář byl někde tady v této části, což samozřejmě teďko není. Potom jsem se ještě díval na tady ty mříže u těch oken, tak ty si myslím, že jsou taky možná úplně identický. A zajímal mě i pohled tady do té ulice, tam jsem nějaké zásadní změny taky neviděl.
50. letech, znal jste je? To je holčičko Oříšek. V 50. my byli dva. Tohle místo vypadá tedy velice podobně, jako tomu je ve filmu, takže si myslím, že pokud se sem vydáte, tak zklamaní nebudete. A mě to rozhodně potěšilo a ta atmosféra je tady zachována. A myslím si, že v rámci té procházky, kterou jsem si takto připravil a kde jdeme po stopách Amélie z Montmartru, tak je to další bod, který nás vlastně může potěšit a může nám dělat jenom radost. Další lokalita se nachází ani ne 5 minut od té předchozí a je to stanice metra. Každopádně, ta stanice metra se objevuje ve filmu. Já se pokusím najít konkrétní lokalitu, která v tom filmu byla. Doufám, že se mi to povede. Nebudu se tam nějak úplně moc dlouho zdržovat, protože obecně v těch stanicích metra není buď úplně dovoleno tam natáčet, nebo to není vhodné s ohledem na pobyt nebo pohyb lidí a na to, kolik se tam vlastně těch lidí pohybuje a taky na ta pravidla té veřejné dopravy, takže bude to spíš rychlejší, pokud se mi vůbec ta místa povedou a najít, tak mi držte palce, jdu na to. Snažil jsem se najít tu metro stanici metra, kde se natáčel tedy ten film. Byl jsem už ve dvou stanicích, teď jsem na stanici Lamarck, předtím to byla stanice Abesis, kde vlastně se v tom filmu Amélie procházela, nebo byla tedy. A bohužel tedy nejsem si jistý ani jednou stanicí. Ty podklady na internetu se liší, prošel jsem řadu různých zdrojů a údajně se to mělo natáčet tady v té stanici Lamarck, ale zase vidíme ve filmu název stanice Abesis. Ty stanice jsou dost podobné, je to na lince číslo 12, je to docela stará linka a ty stanice určitě stojí za návštěvu, neříkám, že je to nějakým způsobem promarněný čas, ale že bych našel přesné místo, kde Amélie byla, kde pomáhala tomu slepci, nebo kde se setkala s tím slepým mužem, tak to se mi tedy nepovedlo. Ne vždycky se samozřejmě povede tu lokalitu najít, neberme to jako nějaký neúspěch, to místo se taky mohlo změnit. Pro mě bylo velice důležité znamení to, že Amélie vlastně vcházela do té stanice někdy tady vpravo tím vchodem, tím schodištěm, a to se mi prostě v žádné stanici tady poblíž nepodařilo najít, takže bohužel přesuneme se dál a čekají nás ještě další filmová místa, takže se na to pojďme podívat právě teď. Metru jsme sice úplně úspěšně nebyli, ale já jsem se vydal na vlakové nádraží. Za chvilku si upřesníme, kde a co konkrétně hledáme. Tak mi držte palce. Doufám, že tahle filmová lokalita bude přece jenom lepší a hlavně jednodušší ji najít než ta stanice metra. Přátelé, nacházíme se na další filmové lokalitě. Tady jsme úspěšní oproti té stanici metra. Tady se to povedlo a myslím si, že můžeme mít docela radost, protože ta lokalita, jak můžete vidět už tady za mnou, vypadá takřka identicky, jako tomu bylo ve filmu. Konkrétně ve filmu tady seděla Amélie na těch schodech a prohlížela si to fotoalbum. Pojďme si připomenout tu scénu, kterou mám na mysli. A právě někde tady na těch schodech Amélie seděla a prohlížela si to zmiňované fotoalbum. Musím říct, že za mě to rozhodně není místo, kde já bych sem chtěl sedět, kde bych si sednul, prohlížel album a není tady ani klid, ani čisto. Je tady velký pohyb lidí. Hlavně je tady silný provoz, můžete vidět tady za mnou docela frekventovanou ulici. A samozřejmě je to východ z nádraží. A takže k tomu se pojí to, že je tady nejenom velká frekvence lidí, ale sem tam se tady vyskytne i nějaká taková pochybná existence. Samozřejmě film si tu Paříž nějakým způsobem idealizuje a musíme brát potaz to, že ne všechno je plnohodnotně a hlavně komfortně realizovatelné. A pojďme se tedy podívat na ten konkrétní záběr a srovnat si ho s realitou. Přátelé, přesně tady, jak ukazuju, tady někde na těch schodech seděla Amélie. Teď tam stojí pán, tak já zkusím počkat, jestli pán neodejde, protože by jsem chtěl udělat přibližně podobný záběr, jako tomu bylo ve filmu.
Zkusil jsem nějakým způsobem zabrat podobný záběr, jako tomu bylo ve filmu, ale samozřejmě tady velký pohyb lidí a není to úplně tak pohodlné, jako to bylo ve filmu, ale myslím si, že nějaké záběry z toho určitě použitelné budou. Co se týče té lokality, tak už jsem říkal, že není nic moc. Ukážu vám ještě nejbližší okolí a přesuneme se zase na jiné místo. Podívejte se ještě na to nejbližší okolí, tohle je vstup do toho nádraží, tady na těch schodech Amélie tady seděla a tohle je ta ulice, jak jsem říkal, velice frekventovaná a je tady docela velký pohyb aut i lidí. Já se pomalu přesouvám na jinou filmovou lokalitu. Pojďme si ještě něco říct k té lokalitě u nádraží. Přestože nebyla úplně nějakým způsobem idylická a přívětivá, tak samotná atmosféra z toho filmu tam byla jasně patrná. To místo se takřka vůbec nezměnilo, což si myslím, že pro nás při té tour tady po těch místech z filmu Amélie z Montmartru bylo asi to hlavní. A každopádně další dvě místa, která jsem si pro vás teďko přichystal, by měla být taková poetičtější a možná i romantičtější. Tak jdeme na to. Od celkem nepřívětivého prostředí nádraží jsme se přesunuli do této více než přívětivé a já bych možná i řekl malebné části nebo čtvrti tady v Paříži. A scénka, kterou já hledám, tu filmovou lokalitu, kterou vám chci ukázat, tak je to scéna, kdy Amélie hází na zdymadle žabky, konkrétně je to tahle scénka. Já se nacházím na lávce tady nad tím kanálem a přesně za mnou, tady jak ukazuju, tak se nachází zdymadlo, kde stála Amélie a házela žabky do vody. Samotná herečka Audrey Tautou údajně neuměla házet kameny žabky, takže se jedná o počítačový trik, který tedy dodělali trikaři, který tedy tvůrci museli dodělat, aby to bylo samozřejmě autentické. To zdymadlo se nachází tady v těchto místech. Já už jsem se díval, že úplně stejně jako Amélie stála na to zdymadlo, si stoupnout možné a nebude. Ale to nevadí, zkusme si tedy podívat a srovnat ty záběry, alespoň podle toho, co bude možné na místě udělat. Přesně tady takhle, jak ukazuju, tak to je to zdymadlo, kde byla Amélie, tam házela ty žabky. A podívejte se, tady na těch krajích je vidět plot, takže k tomu se úplně nedostanu, nebo na to zdymadlo určitě nebude možný se podívat, ale dojdu blíž a uděláme si nějaké podobné záběry. Já se zkusím přiblížit, jak jen to bude možné, ale jak už jsem avizoval, tak úplně stejné záběry, jako udělali filmaři, tak možné pořídit nebude. A tak jako tak si myslím, že to místo za návštěvu rozhodně stojí. A podívejte se, když se otočím, tak už jsem takřka na místě, tady za mnou můžete to zdymadlo vidět. A zkusím se ještě přiblížit, a co nejvíc to půjde, abychom udělali co nejvíc podobné záběry, jako známe z filmu. Tady je taková to ohrádka nebo plot, ten není možné tedy překročit, není možné na to zdymadlo jít, ale to nevadí, pracujeme s tím, co je. Tady v těchto místech tedy Amélie stála, tímto směrem by měla tedy házet žabky a my vlastně známe ten záběr z filmu, že v tom pozadí potom je vidět tady ten mostek. Samotný záběr v tom filmu přechází někde tady z toho směru, vidíme tam tu tekoucí vodu a pak se vlastně obrací a sledujeme Amélie z nadhledu, což samozřejmě já tady na to nemám vůbec tu techniku a jak jsem říkal, není možné se k tomu zdymadlu blíž dostat. Tak jako tak máme alespoň tyhle ty záběry, já ještě udělám záběr beze mě, aby jsme se podívali z tohoto úhlu a musím obecně říct, že to místo rozhodně za návštěvu stojí. A tady, pokud si ten film chcete připomenout, tak přestože se jedná o krátký záběr v tom filmu, tak mě to tu Amélie z Montmartru vystihuje docela dost. Dost mi to ten film vlastně nějakým způsobem navozuje. A myslím si, že tohle to je jedno z těch nejlepších míst, které v rámci dnešní tour jsme společně navštívili. Scénu, kde Audrey Tautou házela žabky a byly vytvořeny počítačem dodatečně, to už jsme si tedy připomenuli, ale věděli jste to, že původně byla role napsána pro herečku Emily Watson,
Ta sice měla zájem, líbil se jí ten scénář, ale protože neuměla francouzsky, tak bohužel nemohla v tomto filmu nějakým způsobem působit. A tohle to jsem zjistil, když jsem si zjišťoval zase podklady o tomto filmu, a sám jsem byl překvapen, protože jsem si myslel, že role Amélie byla snad napsaná přímo na tělo herečky od Ritetu. Přátelé, nacházíme se na jednom z nejikoničtějších mostů v Paříži, Pont des Arts. Tady za mnou někde v těchto místech můžete vidět Eiffelovu věž. A když se otočím, tak nedaleko mě se nachází Louvre a taky a tady někde v těchto místech je Notre Dame. A my jsme tady ale za jedním jediným konkrétním účelem, a to je scéna z filmu Amélie z Montmartru, která se prochází tady po tom mostě. Amélie půjde tady z tohoto směru a půjde tímto směrem. Tudy, takže já se pokusím zase najít nějaké vhodné místo, abychom to srovnali s tím filmovým záběrem. Co se týče tady toho mostu, tak to místo by vám mohlo být povědomé, konkrétně třeba z Emily v Paříži, úspěšný seriál na Netflixu, kde si myslím, že Emily se po tomto mostě taky procházela, ale taky je tady závěrečná scéna v poslední řadě seriálu Sex ve městě, kde vlastně se setkává Kerry s panem Božským tady na tom mostě a poté vlastně už je v poslední epizodě poslední série, myslím, toho Sexu ve městě, toho klasického, a tak se potom přesunou do New Yorku, takže tady se nacházela taky Kerry s panem Božským, čemuž se třeba budeme v budoucnu taky věnovat. Všechno je v tomto okamžiku dokonalé. Světlo je měkké, vzduch voní, město poklidně šumí. Doufám, že mě uslyšíte, protože je tady extrémní hluk, je tady větrno, zároveň tady jezdí lodě a auta, houkají tady sanitky, takže extrémní opravdu hluk. Co se týče té Amélie, tak si myslím, že ten záběr by měl být někde tady v těchto místech, kde jsem já. A pokud bych to nějakým způsobem připodobnil na sobě, tak vlastně Amélie šla tímto směrem, kamera ji vlastně zabírá a takhle se kamera otáčí. A otočí se potom kamera tak, že je vidět vlastně a tady ta budova za mnou. Někde tady v těchto místech procházela Amélie. Já jsem se pokusil ten záběr pro vás přiblížit, udělat tak, jako to bylo ve filmu. A tady zároveň, když jsem odpočítal ještě třetí lampu pouličního osvětlení tady na tom mostě, tak si myslím, že stojím na místě, kde možná stála právě Kerry s panem Božským, a někde tady vlastně mohl být taky ten záběr. A jak jsem říkal, tomu se budeme věnovat třeba v budoucnu. Přátelé, tohle byla poslední lokalita z filmu Amélie z Montmartru. Doufám, že se vám ta místa líbila, já si myslím, že to stálo rozhodně za to, a pojďme si dát závěrečné hodnocení, které nesmí na konci každé epizody filmového turisty chybět. Já si myslím, že tentokrát můžu s čistým svědomím dát hodnocení 5 z 5. Nedávám to jenom proto, že je to Paříž, která má samozřejmě svoji atmosféru, ale dávám to hlavně i kvůli těm samotným místům. Ať už to vezmu od té samotné kavárny, kde Amélie pracovala, konče tady přes ten most, myslím si, že jsou to kultovní místa, která opravdu jsou k tomu filmu jasně napasována nebo jasně se k němu váží. A pokud si uděláte procházku v mých stopách, tak rozhodně neprohloupíte. Je to procházka tak na půl dne, pokud nebudete spěchat a chcete si tu atmosféru užít a vychutnat. A jak jste sami viděli, tak na řadě těch míst je opravdu ten duch toho filmu zachován. Takže pokud ten film máte rádi, tak nezbývá než tuhletu prohlídku města a trošku jiným způsobem, než jsme zvyklí z těch turistických průvodců, doporučit. A pokud si k tomu ještě pustíte hudbu, soundtrack z tohoto filmu, tak si myslím, že už to nemůže být víc autentický. No ne, nevím, vážně. Tak se zamyslete. Dobrou noc, Georgetto. Přátelé, ještě než se definitivně rozloučíme, tak budu rád, pokud dáte tomuto videu palec nahoru. Samozřejmě jenom v tom případě, že se vám líbilo. Nezapomeňte to video taky sdílet a taky je nutný odběr, aby vám neutekla žádná další novinka. Zároveň je to jednoduchá forma podpory, kterou mi můžete dát, a nic vás nestojí kromě jedné sekundy vašeho času.
Ještě než se úplně definitivně tedy rozloučíme, tak vás ještě chci nalákat na filmy, které pro vás připravuju na jaře a v létě. Budou to hlavně pohádky, sami jste se o ně psali a já jsem čekal na to vhodné období. Loučím se s vámi tady z Paříže, opravdu z krásné, kouzelné jarní Paříže, a která má prostě svoje jedinečné a neopakovatelné kouzlo. Myslím, že se sem ještě v budoucnu určitě vrátíme. Samozřejmě záleží taky na vás, pokud vás ta videa budou zajímat a budou se vám i nadále líbit. Přátelé, zatím ahoj.